Ahoj, v dnešní době zažíváme spoustu nejistot. Na svět přichází umělá inteligence, která může znamenat hodně nových věcí. Přichází spousta lidí o zaměstnání nebo přijde o zaměstnání, změní se biznesy. Do toho nám tady běží válka, inflace a celé ty časy můžeme označit jako velmi nejisté. A my jsme se rozhodli, že do těch nejistých časů zkusíme uspořádat konferenci, na které si budeme povídat o tom, jak i v takovýchhle časech můžeme být v pohodě, jak můžeme žít v well-beingu. 24. a 25. dubna letošního roku proběhne konference v Praze. Na ní jsme pozvali úžasného hosta. Je to světoznámá psychoterapeutka z Dánska, jmenuje se Natasha Sverdlov. A ona je úžasná tím, že se psychoterapii věnuje už 30 let a posledních nějakých 7-8 let objevila úplně jiný přístup psychoterapii. Obohatila to, co dělala do té doby. A sama říká, že to, co jí dřív trvalo několik desítek sezení, někdy dokonce mnoho let, tak dneska zvládá během jednoho až dvou sezení. Je to něco, co proměnilo celou její praxi. Je to porozumění tomu, jak funguje lidská mysl. A jak naším základem není být v nepořádku, cítit se blbě a pak pomocí technik zajistit, že se budeme cítit dobře. Ona ukazuje lidem, že být v pořádku, že být v pohodě, cítit se krásně, je naším základním nastavením, že to je naše podstata. Napsala dokonce knížku společně s psychologem Dickenem Bettingerem Coming Home, což je návrat domů, kterou teďka vydáváme v češtině. A ten domov je právě ten pocit toho klidu, štěstí, pohody. Něco, čemu říkáme well-being. Takže my v Praze si budeme během dvou dnů s Natašou a s dalšími kouči budeme si povídat o tom, jak je možné být v pohodě, i když se nedaří, i když je doba těžká, i když je inflace a nemáme jistotu to, že naše firma přežije. Budeme se ukazovat na hluboké, fundamentální, základní principy toho, jak funguje lidská mysl, jak se rodíme šťastní, jak to nejcennější, co můžeme dělat, je posouvat se postupně po úrovních našeho porozumění, úrovních vědomí. Budeme se hodně zaměřovat i na workshopu pro 20 lidí, se budeme zaměřovat na biznes, na podnikání, jak můžeme brát do firmy specialisty na procesy, na trénování dovedností, na změnu chování, možná dokonce i na změnu myšlení. Ale to nejcennější, co můžeme dělat, je pomáhat lidem být v pohodě. Pomáhat žít ve stavu flow, ve stavu přirozeného flow, toho, kdy jsme pohodlní tím, co děláme. Tím, kdy se cítíme v souladu se vším, co děláme, s našimi kolegy, se životem, s našimi vlastními myšlenkami. To je ten největší posun, který může udělat jakákoliv firma. A my bychom byli moc rádi, když budete u toho, když přijmete naši pozvánku na 24. a 25. dubna do Prahy, do Kaiserštejnského paláce. A že nám budete sdílet, že si s námi budete povídat o tom, jaký ten váš život je. Podíváme se v té menší skupince, se podíváme na konkrétní problémy, které řešíte. A potom v širším už týmu a v širším auditoriu se podíváme na obsah knihy Coming Home. Připojí se k nám z Ameriky náš kolega Dicken Bettinger, psycholog, který má 30-40 let zkušeností s pomáháním lidí ve zvládání těžkých situací. A budeme si povídat o tom, jak aplikovat principy fungování lidské mysli na každou část našeho života. Je to něco, co změnilo můj život. Je to akce, kterou jsme dali dohromady s neziskovkou Porozumění mysli a klubem Umění být zdrav. Je to něco, čemu se věnujeme, čemu věnujeme naše životy. Budeme se bavit i o tom, jak úzce souvisí právě naše psychologické štěstí, naše psychologická pohoda s tím fyzickým zdravím. Takže budeme moc rádi, pokud se k nám připojíte a budeme se těšit 24. a 25. dubna. Ahoj.